môžem povedať za seba, že čo sa týka mojej kreatívnej práce, som vždy kvázi najaktívnejšia. Najviac tvorím vtedy, kedy som najviac aktívna. Čiže keď pozerám, keď čítam, keď sledujem niečo, tak vtedy sa mi dá tvoriť. Proste samozrejme, kedy nesledujem toho tak veľa, nečítam tak veľa a potom to vidíme na tom, čo píšem, na tom, čo tvorím. Takže toto je veľmi dôležité. Si myslím, že ak niekto chce písať, tak a toto je veľmi dôležité. Jednoducho, keď chcete písať, musíte čítať. Proste to nefunguje inak. Nemôže niekto povedať, že ja chcem písať, ale nerad čítam. Pretože sú takí ľudia, jednoducho. To akože, sorry, ale vôbec. Bez šance. Treba čítať, ale aj sledovať napríklad, čo osobne mne pomáha, tak nie je to len čítanie kníh, ale napríklad sledovanie seriálov, proste to neskutočne pomôže. Napríklad ja, keď sledujem nejaké seriály a je tam nejaká zaujímavá situácia, tak ja si to vyslovene stopnem a rozpíšem si tú scénu, rozpíšem si tie postavy a hovorím si, OK, prečo je to zaujímavé. Ja neviem, pozerala som Punishera a bola tam proste nejaká scéna, ktorá bola strašne vtipná. Proste začal som na tom strašne smiať, hej? A hovorím si, že no počkaj, že niečo tu je, niekto tu vytvoril niečo, čo mňa rozosmielo, ja chcem vedieť prečo. Tak som si to stopla a začala som si to rozpísať, proste snažila som sa nájsť, akože, čo to je, pretože čo sa týka napríklad sledovania seriálov, napríklad pre mňa, keď idem do kina, áno, tak keď odchádzam z kina, tak vždy mám akože 30-minútový monológ o tom, o postavách, o deji, o dejových zratoch a podobne. Čiže vlastne všetko je to také, že snažím sa, keď niečo čítam alebo sledujem, sa vďaka tomu zlepšovať. Jednoducho je to určitý tréning alebo... Tak. OK. Ty vlastně, tohle bylo hodně zajímavý, vlastně tohle, co jsi teďko řekla. Mně vůbec nenapadlo, že takhle jako spisovatelé můžou fungovat. Je jasný, že třeba kreslíř, třeba komiksů, že jo, to je mi nejbližší, tak kreslíř komiksů, když se chce třeba naučit, jak je něco nakreslený nebo jak je rozvržená stránka, tak on vlastně může studovat skutečně kresbu někoho jiného, u něj se inspirovat a pak si zkusit vlastně nakreslit to samý, jo. Ne nutně třeba celou stránku, ale může si nakreslit nějaký věci, které mu přijdou jako děsně zajímavý. A vlastně při tom, jak kreslí, tak se učí ty tahy vlastně a to přemýšlení toho původního tvůrce. A hrozně mi přišlo teďko zajímavé, jak jsi říkal, že jsi poslouchala Punishera, nebo koukala ses na Punishera, a že jsi jako potřeba rozebrat tu scénu, aby jsi to rozepsala a vlastně přišla na to, prostudovala si, kde je zakopaný ten pes v tom, že to na tebe fungovalo. To mi přijde jako děsně zajímavé. Já jsem nikdy nepřemýšlel o tom, že to takhle může fungovat. Teda. Aha, já jsem například... mne sa veľa ľudí pýta proste, či som chcela od malička písať a podobne. A v podstate ja až teraz, keď sa spätne vraciem, tak to vidím, že áno, smerovalo to tam, lebo ja keď som bola, proste ja som tá generácia Harry Pottera, áno, ja som na tom vyrastala. A v podstate ja keď som mala nejakých 10-11 rokov a čítala som tieto knihy, tak v podstate v každej jednej knihe na začiatku vlastne ten autor ti musí vysvetliť, čo sa stalo v predošlej knihe. Čo je proste, čo sa stalo v predošlej knihe, kto sú tie postavy a podobne. A v každej jednej knihe to tá autorka vlastne musí urobiť nejakým kreatívnym spôsobom, ktorý je nenútený hlavne. A ja som mala vtedy 10-11 rokov a ja som vlastne vždy, keď som začala čítať nový diel, tak som rozmýšľala nad tým, ako to autorka urobí tentokrát, hej? Jasne. Čiže to je expozícia, hej? A proste ja som v tej dobe nevedela o tom nič a už vlastne vtedy som nad takýmito vecami premyšľala. A jak jsi říkal, Michale, že to máš i u těch ilustrací, tak úplně stejně to je s fotografama a se scénickým svícením ve filmech. Třeba třetí díl Harryho Pottera od Cuarona, ten má vlastně naprosto skvělý svícení, i teda práci s kamerou, ale to je tak jakože po řemeslné stránce z toho filmařského hlediska docela skvěle zpracovaný. A tam jsem byl v podstatě celý ten film přikovaný a hltal jsem úplně každou scénu, protože tam byly neuvěřitelně zajímavý. To světlo bylo neuvěřitelně přirozený a to pro fotografa třeba, který se snaží vytvořit nějaký pocit prostřednictvím jenom toho, že upraví rekvizity a změní způsob zdroj světla, to znamená, jestli svítí svíčka, nebo svítí tady někde světlo nade mnou, nebo něco z pozadí, nebo jakým způsobem osvětluje okno scénu a tak. A jak jsou komponovány ty záběry. Tak tohle toto přesně stejný říkám i fotografům, když se chtějí zlepšit třeba v kompozici, tak aby si všímali u dobrých filmů, když se jim líbí nějaká scéna, jak je to poskládané.
Já to mám podobně, když vlastně nejenom já, ale samozřejmě spousta lidí, kteří třeba dělají ilustrace nebo dělají třeba koncept arty a podobně, tak vlastně zase v těch filmech, já jsem, co to bylo za film, ten poslední, asi Hamlet nebo něco takového, hrál tam, teď si nemůžu vybavit to jméno, hrál v Assassin's Creed, taková blbost, jak se jmenuje. Michael Fassbender? Jo, Fassbender, jasně. Hrát v tom Hamletovi. A ten Hamlet, jako ten film, nebyl moc dobrý. Ale byl krásně výtvarně zpracovaný. A to je přesně ty barevné palety a ty scény a vlastně to světlo a nějaká mlha a prostě podobné věci. Tak tam si můžeš vytípávat vlastně jako obrazy, jako staticky si vzít vlastně tu scénu. Fakt si ji vytípnout a někam si ji uložit jako referenci, protože prostě jsou tam úplně nádherný jako výtvarné záběry, dejme tomu. A to je, o tom je samozřejmě mnoho filmů, jako který jsou supervě dělaný. Jo. Třeba úplně Zack Snyder, jo. To je prostě takový jako filmotvůrce, který mu se povedla třístovka, která byla boží, ale pak všechno úplně šlo do hajzlu, že jo, od něj. Ale on je vlastně výtvarně hrozně super, jako většina těch jeho filmů výtvarně je hrozně dobrá, i když jsou to hrozný hovadiny. A z těch filmů se prostě dají vybírat jako nápady, vizuální nápady nebo scény, barevné palety a je to úplně skvělý. Takže jo, jasně, studium vlastně a rozebrání, nejen to jenom o tom studium, ale o tom vlastně opravdu se snažit přijít na to, jak ten člověk o tom přemýšlel, proč ty věci dělal, rozebrat si je, jo, dáváme to smysl. Jenom mě prostě samozřejmě nepolíbenýho psaním nikdy nenapadlo, že vlastně tohle můžou dělat i spisovatelé, skvělý. Vlastně super.